Pojďte sem. Pojďte. No tak pojďte, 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 pane Ječku. Co pak si přejete, pane řídíte? Pojďte. Co pak, co pak? Tady máte prozatím partnera a vy nám musíte vypomoct, víte? To si rád, pane ředitel. No, my potřebujeme Menelaa, tak vy jste jako Menelaus. Ne, já se prosím Uriah Řeva Ječmínek. Ne, počkejte, tak jako, teď jako jste Menelaus, a rozumíte? To pak je to. Ale do toho vám nic není. Podívejte se, tadyhle máte úlohu. Aha. Tak to červeně zaškrtaný to budete číst, rozumíte? Já, hned. No, hned, počkejte, tady máte ještě meč. A s tím potom proženete Helenu. Nebyl by na něj lepší kvír? Co myslíte? Meč mám. Tak pojďme hned čist, pravda. Tak počkejte, tadyhle si to najdeme a hned začneme. Tak. Hezky, ostře. Ach, o ženo přenešťastná. No. Šílím toho po tobě. Ne toho, touhou. Šílím touhou po tobě. Tedy, ano. Zdá se, že školník opomněl zvoncem oznámit, že hodina minula. Tedy, mějte za to, že jako by byl zvoncem potřásen. Ženských jako bohně. No, no. Já se s váma vsadím, že ještě nedal žádnej holce bubičku. A já se s vámi vsadím, že budu první, který hubičku dá. Chceš-li, že jsi zapomněla srdce svého manžela, odpluje zahle tímto mečem. Vypsač mlkne srdce tvé. Odpastilo, pane profesor, já jsem si trošku splašel, víte. To je on! Nemá vousy! Pane řediteli, já sice vousu nemám, ale zakoupil jsem si již prostředek, po kterém mi Boh dá v krátkosti bujný vous naroste. Ale naopak, pane kolego, já vás potřebuji bez vousů. Budete hrát Menelaa. A zatraskaj, pane direktor, já jsem s tím, mene mamela jsem, nebo jak ty ho říkáte, zapomněl zvonit přestávku. Tak jdou, jdou, jdou. Napsal jsem totiž pro jarní studentské majále z hru a vy budete hrát Menelaa. Ale pane řediteli, já jsem dosud nikdy divadla nehrával. To nevadí. Pod vedením kolegyně Plašilové se z vás stane dokonalý milovník. Já a milovník? Ale milovník přece musí vypadat zcela jinak.